Já jsem vlastně začal tak, že jsem měl jakoby doma už u sebe pár nějakých takových odhozených látek, který jsem našel jako fakt různě třeba někde u smetí nebo něco takového a byly to právě tady ty čalovnické látky. Mm-hmm. A pak jsem vlastně se spojil tady s několika pražskýma čalovníkama a oni mi vlastně odkládali ty látky z těch křesel, které předělávají v podstatě. To bylo celkem vtipný, protože někteří se mi smáli třeba. Ty děláš oblečení z propěděných gaučů a takhle. Ano, a ty materiály vlastně jsou jako tak dost kvalitní, že já jsem to pak nechal vyčistit a oni byli úplně jak nový, no a mně přišlo jako strašná škoda to vyhazovat.